Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Tohle video bych chtěl dělat něco jako Today's Story, něco takového. No ale uvidíme, jak to vyjde. Dneska jsme na STK, to je sportovní týdenní kurz. Jsme v Krkonoších, konkrétně v Peci pod Sněžkou. Ráno jsme vyjeli 6:30 ze Šumperka, to bylo úžasný, cesta byla super, měli jsme 30-kilové páky, ale nevadí. Přestupovali jsme v Zábřeze, v Pardubicích, v Hradci a v Trutnově. V Trutnově jsme pak jeli mikrobusem, který jsme měli předem objednaný a který nás dovezl až do Pece. To bylo fajn, ale pak nastala ta nejhorší část, kdy my jsme museli s těma 30-kilovýma báglama, opravdu nekecám, 30-kilovými, vyjít až sem do chaty Slunečnice 2 kilometry celou cestu do kopce. To, že jsme potom šli nějakých dneska 20, to je vedlejší, protože to už jsme neměli ty bágly, ale to bylo něco strašného. Já jsem nikdy nebyl tak unavený po tom, co jsem šel nějakou krátkou trasu. Prostě on by to nebylo tak těžké, ale jídlo, oblečení a všechno na 4 dny. Vlastně 5, protože tady do pátku, pondělí, pátek, chápete. No a pak jsme tady zase tady ubytovali, měli jsme hodinu, pak jsme měli taky sraz a pak jsme šli zase ven. Šli jsme na takovou krásnou trasu, posledně dookola, šli jsme nejdřív na Rašeliniště, na Černé hoře, pak jsme se vrátili do Kolínské boudy, no a potom jsme šli v podstatě tady na nějakou rozhlednu, kde jsme nedošli, vrátili jsme se zpátky, ale bylo to fajn. Bylo to fajn, rozhodně víc než tahat ty bágy do kopce. Zítra nás bude čekat Sněžka a zítřek vám zkusím taky takhle nějak zrekapitulovat, pokud se mi to povede nějak sestříhat, aby to vypadalo dobře, já vám vypadal dobře a nebyl to úplný šum. Tak jo, takže zítra právě jsme se vrátili z neuvěřitelné tury, jsem spocený, jsem unavený, ale i tak tady máte dnešní souhrn. Ráno jsme vstávali v 6, protože 6:55 jsme vyráželi. Šli jsme na lanovku, ta nás vyvezla na Růžovou horu a v 9 hodin jsme byli na Sněžce. To bylo fajn, i když, jít kilometr po schodech z šutru, ty schody jsou ještě takový blbě se na ně stoupe. To bylo hrozný, ale furt lepší než včera. No a pak jsme teda šli dolů, sešli jsme nakonec přes všechny trable do Špindlerova mlýna, tam jsme měli hodinu rozchod, bylo to fajn. No a potom jsme se vraceli, jeli jsme lanovkou zase nahoru, a nevím, jak se to tam jmenuje, takže sorry, 6sedačková lanovka prostě. No a pak jsme šli zpátky do Pece. No a 12,5 kiláků do Špindlu, respektive od Špindlu, a předtím nějakých, ale nevím jestli 20, no rozhodně jsme překonali 30 km. Bylo teda hrozný, ale jo, jsem na sebe hrdý, že jsem to zvládl, ale teď jsem rád, když stojím. A absolutně nevíme, co nás bude čekat zítra, jestli bude počasí jako tady, jako nejhorší asi na horách je vítr, jo. Vítr, s tím jsem měl problém, to mi fakt nešlo jít, protože nárazek až 50 km za hodině, vážně za hodině, no prostě v hodině, no prostě svičák jak svině. Myslím, že se sami můžete podívat na to, jak to tam vypadalo. Nevím, jestli to vidíte, ale teď jsme nejvíc včera na Sněžce. Vítr tu dosahuje zhruba rychlosti 50 km za hodinu a jsme ve výšce nějakých 1600 metrů nad mořem. Je to tu fajn. Mlha. A moc lidí to opravdu není. Nevím, jestli to vidíte, ale tohle je polská chata. No, tam někde tím směrem je Polsko. A tam tím směrem je Česko, tam jsme přišli.
měli jsme to ujít za 12 hodin, když jsme vyráželi 5 minut před 7, tak zhruba do 7, no teď je 5, o 2 hodiny dřív, a to jsme ve Špindlu měli místo hodiny, hodinu a půl. Takže jsme byli fakt rychlí a i ta druhá lanovka nám celkem pomohla. No a uvidíme, co přinese zítřek. Tak jo, takže tohle to byl druhý den. Ztráty na životech zatím žádné nejsou, snad jenom ztráty na důstojnosti. A jestli jsem včera říkal, že nenávidím šutry, tak dneska je absolutně nenávidím. Třetí den, právě jsme se vrátili, bylo to suprový, ale aby řekl pravdu, fakt mě bolejí nohy. Ráno jsme vstávali někdy 7:20, 8:15 jsme vyrazili, 9:30 jsme jeli lanovkou na portážky z Malé Úpy. No a to bylo fajn, ta lanovka sice nebyla krytá, no třísáčkovka, super. Pak jsme scházeli dolů, sešli jsme do Horního Maršova, no tam potom cesta od jedné části do druhé části Maršova nebyla nic moc. Došli jsme tam, měli jsme hodinu do autobusu, koupili jsme si tam jídlo, pití, krása. No a potom jsme jeli autobusem až do Janských Lázní. Sešli jsme dolů, měli jsme tam zhruba půl hodiny čas, jsem si zase koupil jídlo, pití. No a potom jsme jeli lanovkou nahoru na Černou horu, tam jsme se podívali na rozhlednu, z rozhledny jsme viděli až na náš Praděd, který máme kousek. Skoro byl vidět Šumperk, bylo to krásný, úžasný, ale pak nás začaly bolet nohy. Podívali jsme se ještě tam na televizní vysílač, no a sešli jsme dolů někde teď nevím, jak se ta chata jmenovala, ale byli tam Pražáci. Jo, byli tam Pražáci, prostě jednoduše jsme je poznali, krása, no. A akorát pak byl problém s tím, jak jsme se nějak vraceli. Prostě už jsme byli fakt unavení, někteří si vzali nějak holé, klacky a tak podobně, aby to vůbec ušli. No a co nás čeká zítra, absolutně nevím. Dneska to bylo nějakých 20 km, bez těch lanovek, možná 25, těžko říct. Byl to odpočinkový den, no. A já si teď půjdu asi něco uvařit, nejdřív se dá osprchuju. No a jo, vlogy z toho STKčka dělá Miriam, pokud to nahraje někam, tak já se vám to pokusím dát buď to dolů do popisku, anebo třeba někam sem, prostě dám ten prst a pokud to nevydá, tak samozřejmě o to přijdete, ale bylo to fajn, na některých těch vlozích jsem i vidět. Tak jo, to je všechno. Jenom prosím vyberte si někde jinde jiný svět. Jo, dnešek byl úplně ze všeho nejhorší. Jestli uvidím šutr, pokud mě šutře sleduješ, tak já si tě najdu. A ty to nepřejdeš. No dneska jsme tam měli 4. den. Dalo by se říct, že to je poslední den. Den, kdy umřem. Na mě je vidět, právě jsem přišel. Venku 30 stupňový vedro i na horách. Nebo 20, ale stejně slunko. Jsem celkem opálený až spálený. No, sami to vidíte. Každopádně dneska jsme teda ráno vyrazili někdy kolem 8, vstávali jsme asi 7:10 a vyrazili jsme za dům na sjezdovku, vyšli jsme nahoru na rozhlednu Hnědý vrch a pak jsme se postupně přesunuli chaty na Rozcestí, Vírovka a pak lesní bouda nebo tak nějak Lučný. Pak jsme se podívali na ledovcová jezera v Polsku, vyšli jsme na polskou chatu nějakou, co je pod Sněžkou a měli jsme se rozhodnout, jestli jít na Sněžku anebo domů. To jako no a většina z nás se rozhodla jít na Sněžku, zbytek šel dolů do boudy pod Sněžkou nebo tak nějak se to jmenuje. Bylo to tam fajn. Vyšli jsme nahoru a to jsem tam udělal krátké video, můžete si to právě teď. Tak já vás podruhé zdravím ze Sněžky, dneska je čtvrtek, to znamená 4. den a to je
po druhé během 3 dnů, co jsme na Sněžce. Je tu úplně jiné počasí a mraky lidí. Tyjo. Když si musím představit, že tady jdu ještě jednou dolů. Úžasný. Tentokrát jsem přišel z polské strany a dolů půjdeme cestou, kterou vidíte asi za mnou. Pokud něco vidíte. Já nevidím, že byste něco mohli vidět, tak zatím. No, potom jsme teda sešli ze Sněžky a šli jsme dolů obřím dolem až do té boudy. No a pak už čekala nás cesta do Pece, kde jsme si měli něco koupit, nebo mohli něco koupit, jenže jsme zjistili, že obchod tady má mimo sezónu jenom do 4. Takže já si budu muset našepovat pití dole a jsem strašně unavený a budu rád, až to skončí, ale užil jsem si to. Jo, teď se asi zajdu osprchovat a potom si dám něco k jídlu. Zítra vám zkusím říct, co bude na cestě, protože zítra jedu domů. Ještě jsem si říkal, že bych mohl udělat takovou malou room tour. Takže tady je topení, židle, věci naše na vaření. Tady spí můj spolubydlící, tady máme jednu skříň, dveře, druhou skříň a tady spím já. Nic moc, co? No tady potom moje židle, naše skřínka s jídlem. Tamto nahoře si asi právě jdu uvařit, uvidíme, nejdřív se teda umyju a uvidíme, jak to dopadne. Jo, a tady máme stůl. No, ale to je tak asi všechno. Den 5. Den návratu. Dnešek byl prostě jedna velká katastrofa. Ráno jsme sice vstali zhruba v 7 hodin, v kolik jsme zhruba tak jako vstát měli. No, ale museli jsme nejdřív uklidit, pak si ještě dozabalit, což mě dělalo teda problém. Trošku. Ale v pohodě. No, v pohodě. Pak snést věci dolů, rozloučit se s našima hostitelama. Hodně věcí jsme jim nechali, no. Znáte to. Přivezete si toho hodně a pak to nesmíte. A pak nás čekal sešup dolů, kde jsme nastoupili do mikrobusu, ten nás odvez do Trutnova, tam jsme měli nějaký čas. A pak jsme teda se dostavili do Jaroměře, tam byl náhradní autobus a doprava až do Pardubek, tam jsme měli teda nějaký čas, protože vlak měl zpoždění, jel za 20 minut, takže za půl hodiny, vlastně za 40 minut, protože on ještě nějaký zpoždění chytil. No a pak teda cesta do Zábřeha a ze Zábřeha do Šumperka. V Postřelmově na přejezdu jsme srazili auto. Bohužel řidič to nepřežil, minimálně 3 hodiny, z toho bylo zpoždění. Strašný. Nakonec většina lidí odjela, protože pro ně dojeli rodiče. My jsme dojeli vlakem, protože tam byl naštěstí Panther a ten nás odvez do Šumperka. No a potom jsem došel domů, umyl se, najet se a teď se mi chce spát, protože jsem po těch 5 dnech, teďka 5. strašně unavený. A taky jsem, jak se tak koukám, hodně opálený. No, spíš spálený. Ach jo. Doufám, že se vám ten styl videí líbil. Tady tohle video snad vyjde brzo. Pro vás brzo. Já sám nevím, kdy to pomoct sestříhat. Jak jsem říkal, Miri natočila vlogy. Uvidíme, jak to sestříhá, jestli to někdy vyjde. Ale prý to vyjde, prý to nějakým způsobem dá dohromady. No a pokud se vám teda tady ten typ videí, kdy vám řeknu, co se ten den dělo, a proložím to občas nějakou fotkou, nějakým videem, tak mi to dejte nějakým způsobem vědět. Mám minimálně ještě jednu akci, ze které bych něco podobného mohl dělat, a to je jevíčko. Ještě bych chtěl říct, že 1.7. jedu na Cinetube
do Ostravy. Už se na to strašně těším. No a to by bylo asi tak všechno. Tak jo, takže se zatím mějte. A já si jdu tady lehnout.